1. listopadu přichází do kin nový český film Sedm dní hříchů. V rámci projektu RVE Energie českého filmu ho koprodukovala RVE. Snímek režiséra Jiřího Chlumského vypráví o vztazích mezi Čechy a Němci v oblasti Sudet na sklonku druhé světové války. Ze sousedů, kteří před válkou poklidně žili vedle sebe, se dějinným zvratem stali nepřátelé. V hlavních rolích uvidíme Ondřeje Vetchého a Vicu Kerekeš. Po jejich boku se objeví hvězda ruské kinematografie Fedor Bondarčuk, dále Jiří Šmicr, Igor Bareš nebo Jarek Hillebrand. Chtěl bych rehabilitovat název Sudety, protože to není Konrad Henlein, to nejsou žádní nácci, to jsou prostě krásné hory. V překladu to znamená Sudete, země divokých kanců. Ten kraj prostě je krásný, ale strašně drsný a tím chci vzdát hold lidem, kteří tam po staletí žili, protože si vybrali sice krásný, ale strašně těžký místo k životu a oni obstáli a většina těch lidí už tady nežije a to mi je líto. Já žiju v Sudetech, žiju v Novém Boru. Moji pradědečkové byli na listině, když se přiznali k Čechům, že půjdou na odstřel. Doufám, že se na mě nezlobí, že hraju nacistu. Český lesník Jan Olšan zoufale hledá svou německou ženu Agnes, která záhadně zmizela v prvních poválečných dnech. Myslíš, že v pořádku? O tom nesmíš pochybovat. Jan netuší, že příčinou jejího zmizení je skutečnost, že se Agnes stala nepohodlnou svědkyní, která by mohla ohrozit mocenské postavení jisté skupiny lidí z jejich vesnice. Osud a touha po znovu nalezení Agnes svedou dohromady Jana a Jürgena, bratra Agnes, který se právě vrátil z východní fronty. Je to člověk, který je zklamaný celým svým životem a teď jenom čeká na to, jestli mu osud přinese to, že bude moct pokračovat dál. Film Sedm dní hříchů odkrývá temnou dějinou a také zejména mladé veřejnosti téměř neznámou historii naší republiky. V zásadě odmítá princip kolektivní viny a ukazuje hrůzy nacismu v nejsyrovější podobě. Prostě se to dotýká naší nepříliš vzdálené historie a dotýká se jí to velmi úzce a aby jsme věděli, kdo jsme a proč jsme takový, jaký jsme. Hlavně ten příběh je o lásce, je to o tom, že jako když máte partnera, tak je to takový dobrodružný, to se stane průser a co vy uděláte? A vy musíte na to nějak reagovat. A vlastně v průběhu toho vy zjistíte, jestli jste schopni se s tím poprat nebo ne. A to je ta velká výzva, a to si myslím, že kdyby někdo si z toho odnesl, z toho našeho filmu, tady to, že je potřeba dojít až do konce, tak to by bylo optimistický. RVE. Energie českého filmu.